Vážení diváci, vítejte v dalším díle pořadu Kumšt. V tomto pořadu se projdeme hudebním světem a my vám ukážeme 100% fungující a ověřené recepty, jak se stát slavným a úspěšným umělcem napříč všemožnými žánry. Ano, od teď už nemusíte chodit do hudebních škol, protože všechno, co se potřebujete dozvědět, se dozvíte tady od nás. Možná si říkáte, že není možné se z pár videí naučit úplně všechno. Možné to ale je, naučíme vás úplně všechno. Takže dnešní díl bude spíš takový víc prostě nezávislý. Jakoby nonkonformní. Jo, že jsme si říkali, že nějakým způsobem chcem prostě se vymezit stádu a vystoupit z davu. No, ukázat, že jakoby nejsme ovce. Ale prosím tě, stopni to, my si musíme dát super potravy. A jo, já taky. Počkej. Stopíš z plastu, jo. V dnešním díle vám ukážeme, jak napsat tu správně cool indie pecku. Správná indie kapela musí mít samozřejmě vychytanou image. Ale pozor, musí to vypadat jako, že jste to vůbec neřešili. Jde o to, aby to vypadalo, že recyklujete starý hadry, protože vás štve to celosvětový plejtvání. Ale nebojte, nemusíte nosit žádný zatuchlý hadry starý. Dneska existuje spousta obchodů, kde takový nonkonformní a nezávislý oblečení koupíte úplně nový, normálně na e-shopu. Je taky důležitý, aby to vypadalo, že na něco máte opravdu vyhraněný názor. Docela dobrý je nosit v podpaží nějaké knihy filozofické, třeba od Marxe. Kontroverze není na škodu. Název vaší kapely by měl buď evokovat nezávislost a snílkovství, anebo odkazovat na Berlín. Proč zrovna Berlín? Proč ne? Jsme přece nonkonformní. Takže buď třeba We are children. Anebo třeba Unter den Linden. Cože? To je ulice v Berlíně. Ale OK, dáme spíš to We are children. Chtělo by to rovnou vymyslet také nějaké logo. Mělo by vypadat zhruba takhle. A co muzika? Tak způsobů je víc, asi tak 3. Ale osvědčený a dostatečně nezávislý způsob je se dát cestou lo-fi, DIY, indie folku. A k tomu je potřeba jenom pár věcí. Španělka, synťák, drum machine, tamburína a kotel. Pokud chcete být opravdu nezávislí a nechcete si kvůli tomu kupovat tady synťák a drum machine, tak vám úplně postačí nějaký obyčejný MacBook Pročko. No v krajních případech i nějaký výkonnější iPad. A jestli chcete být opravdu nezávislí, tak dneska už i na iPhone existují docela solidní apky, které se podle mě dají někde sosnout za DAX. My jsme se ve spolupráci s firmou Kytary.cz rozhodli vám nabídnout pár zajímavých produktů a také vám ukázat, co tyto nástroje umí. Více o nich se dozvíte v odkazech pod videem. Ale zpět k naší nezávislé lo-fi tvorbě. Nejprve si na automatickém bubeníkovi zapněte nějaký beat. Ten by měl být co nejjednodušší, v podstatě stačí, když tam bude kopák a nějaký tikání a la hajtka. Na akustiku stačí jednoduše drhnout akordy. Nic neskazíme, když začneme akordem C-dur a potom už jenom posouváním prstů směrem dolů v kombinaci s prázdnýma strunama to bude znít v pohodě. Na klávesách si najděte nějaký správně nezávislý retrozvuk a najděte si pár tónů, stačí 3-4 tóny na bílých klávesách a ty nějakým způsobem opakujte pořád dokola. Třeba. Zatímco jedna ruka mačká klávesy, druhá je volná a proto může občas bouchnout do tamburíny. Tak, to bychom měli sloku, ale teď je potřeba najít i nějaké jiné akordy, které budeme používat v refrénu. Léty osvědčený a i těmi největšími profíky používaný refrénový akord je akord G-dur. Ten je dobrý párkrát prostřídat s akordem A-mol a na konci je dobré to tak trochu jakoby zasněně pozastavit na akordu F-dur. Ale pokud neumíte barečka, nezoufejte, my v podstatě také ne. Ale zrovna v tomhle žánru se z toho můžeme vylhat docela jednoduše, takhle. A vidíte, ještě to navíc zní mnohem víc nostalgicky.
Hezky také funguje, když do refrénu nahrajeme piano. Osvědčila se věc, které říkáme vidlička. Ano, a to spočívá v tom, že ze tří prstů vyrobíme takovou, jak už název napovídá, vidličku. A tou vidličkou stiskáme bílé klávesy. Je dobré pohybovat se na bílých klávesách, tím nic neskazíme. Potom tvar té vidličky měníme podle toho, jak kytarista mění akordy. Zhruba tak jako ve stejnou chvíli. Znova říkám, když se budete pohybovat na bílých klávesách, není co zkazit. Ani v tomto díle a v tomto žánru se nevyhneme textu a zpěvu. Důležité je, že byste neměli zpívat česky. Působí to neprofesionálně a vy byste měli vypadat spíše jako evropská než česká kapela. Nic neskazíte, když budete zpívat anglicky. Samozřejmě by byla frajeřina zpívat ještě v nějakém jiném jazyce. A bylo by to možná dokonce ještě nezávislejší. Ale bylo by s tím strašně moc práce a občas je prostě rozumný nedělat zbytečný experimenty. Přesně. Angličtina funguje, tak si nepřidělávejme práci. Angličtina netahá za uši a i když ty texty v podstatě nikdo neposlouchá, tak aspoň na tom showcaseu v Berlíně, kam se potom přihlásíte, nebudete zbytečně vzbuzovat pozornost. Pár podobných kapel u nás už zkusilo zpívat česky. Ale myslíte, že ještě někdy vemu do Berlína? Oproti jiným stylu máme trochu zjednodušenou práci, protože například v refrénu žádná slova být nemusí. Stačí nám tak jakoby halekat, houkat. Ve slokách je dobrý používat slova jako třeba childhood, home, kids, people, nebo boy. Ale dobře fungují i různý citoslovce, jako třeba no, wow a tak. Je dobré použít i nějaké spojky a ideálně nějakým způsobem z těch slov potom poskládat věty. Protože přece jenom, kdyby se na to někdo zaměřil a pak chtěl zamachrovat, že umí anglicky. Tak aby na Facebooku na vás nenapsal třeba nějaký hate. No a kdyby to měl navíc třeba synchronizovaný se Snapchatem, s Instagramem a s Pinterestem. No to by byla ostuda. To si radši pohlídejte. No, my použijeme tedy něco jako oh, how my childhood want to know people go home. Boys are kids. Oh no. Ono to nedává úplně smysl, ale na první pohled to působí, že jo, a že jako jsou tam ty slova, takže to působí, že to je jako o dětství, o konci dětství, což je docela takový zasněný. Jako. To je milý. Měli by to zpívat všichni v kapele, tím se trochu schová i ne třeba úplně dobrá angličtina. Zvukařovi řekněte, ať na to dá hodně halu, to taky leco schová a navíc to bude působit ještě o kus zasněněji. V refrénu stačí jenom houkání ve dvojhlasech. Dvojhlas je zjednodušeně řečeno věc, která se dost pravděpodobně stane, když se budete snažit zpívat tu samou melodii. One, two, three, four. Oh, how my childhood wants to know people go home. Boys are kids, oh no. Je potřeba tu písničku nějak zaznamenat, aby se dala pověsit na YouTube. A pokud jste si v kavárně na Dýškách našetřili nějaký peníz navíc, bylo by samozřejmě hodně hustě indie nonkonformní, kdybyste to vydali na vinilu. Je jedno, že gramofon po rodičích je rozbitý a ten novej plastový ve tvaru starého kufru, co si koupili vaši potenciální fanoušci na školním výletě v Londýně za 15 liber, hraje úplně z prdele. Vašim followerům to prostě bude připadat hustý. Protože se jedná o DIY projekt, je potřeba nahrávku vyprodukovat své pomocí. Nekomerčně. Třeba tuhle nahrávku jsem produkoval na úplně obyčejným 3 roky starým MacBooku Pročku Retina. V tom Logicu jsou fakt skvělý pluginy, dobrý zvuky a navíc máš ten skvělý pocit, že si za to nedal ani korunu. Pak na to naházejte hodně halu, reverbu. A ideálně přimíchejte i zvuk lupání gramofonu. Je potřeba jít atmosféře trochu naproti. Hlavně nezapomeňte, že každá nedokonalost je projevem hluboké nezávislosti a toho, že to je DIY projekt. Klip je také dobré natočit nekomerčně.
Hlavně teda, aby to pro vás bylo nekomerční. To znamená, abyste to nemuseli platit ze svýho. Doporučíme vám jeden trik. Domluvte se s firmou, že když v tom klipu bude vidět nějaký nenápadně pohozený propagační předmět nebo logo, tak vám dotlačí nějaký prachy. Doba je zlá a hrdostí si chleba nenamažeš. Ale když to uděláte nenápadně, tak si toho třeba ani nikdo nevšimne. Jedna možnost je to natočit na nějakou starou videokameru, to je samozřejmě cool. Na druhou stranu konvertovat to do počítače, s tím je pěkný oprus. A navíc dneska ty iPhony točí fakt dost dobře. Navíc se na to dá hodit pak nějaký filtr, že to stejně bude vypadat jak z té staré videokamery. Takže když najdete nějaký originální lokace, tak budete v poho. Prostě tam jenom choďte nebo jezděte na starém kole. Pijte čerstvě praženou kávu. Nebo jeste vietnamský jídlo. Ale dejte bacha, ať na vás něco nespadne. Ty industriální prostory jsou občas v blbým stavu. A jako bonus pro vás máme ještě jednu skvělou zprávu. Kdybyste totiž zjistili, že už nechcete dělat lo-fi indie DIY music, pravděpodobně se vám podaří vaši skladbu velmi snadno prodat do reklamy. Stačí, když ji střihnete, aby měla 30 vteřin. Děkujeme vám každopádně za pozornost. Hlavně ať tu slávu ustojíte. Brzo se vrátíme a naučíme vás zase něco nového. Naschledanou.